Ahoj, tady je Rajnish, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Avalonského mandátu. Budu tady vykládat s kartami Andělé z Hvězdného Avalonu. Jsou to karty, které jsou k dostání na The Game Crafter. A v tomto pořadu se díváme na to, kde bychom si mohli blokovat hojnost. Ať už to je ta finanční hojnost, nebo taková ta obecná, kdy se nám v životě dostává všeho, čeho potřebujeme. Tak, a já si tady karty zamíchám a vytáhneme si jednoho anděla, který nám ukáže, jak se vlastně od té hojnosti oddělujeme. Takže nám vlastně pomůže se znovu vrátit na tu správnou kolejničku, která nás dovede k tomu, co je zapotřebí. Akáš, no. Akáš vlastně představuje jinou cestu, takže teď je to hodně o tom, že lpíme a že lpíme na tom, jakou cestou jdeme, jakým směrem jsme se vydali, co jsme zvolili pro sebe za to nejlepší. A i z toho dlouhodobého horizontu máme nějaký gól, který jsme si stanovili třeba za 5 roků, že ho dosáhneme a my na něm vlastně lpíme. A je důležité uvolnit to lpění a součástí uvolnění toho lpění může být dočasně zvolit jinou cestu. Proto říkám dočasně, že to neznamená, že pouštím ze zřetele ten svůj cíl. Ale dávám teď čas tomu, že ustoupím stranou a nechám, aby se věci taky děly, aby se přeskládaly božské plány, ku příkladu. Chodí mi, že když neustále jdeme za svým cílem, je to takový frontální útok na to naše přání, na to, co, na ten náš cíl. A tím, že děláme ten útok, tak energeticky proti nám mohou působit nějaké síly, o kterých nemusíme mít žádné ponětí. Ale může to být spojené s tím, že ze zhora chtějí, abychom tam neměli to úsilí, to ego, a proto nám to vlastně stěžují. Třeba pro někoho může být jiná cesta dovolená. Dám si dovolenou. 3 měsíce na něco nebudu myslet. 3 měsíce se o nějakou věc nebudu starat. A možná i fyzicky odjedu. Vybavuje se mi tady příběh jedné ženy, která řešila docela dost zásadní situaci v podnikání. A já jsem si v duchu říkal, to je docela síla, jako nemít peníze a odjet na dovolenou. Nemít postaráno a odjet na dovolenou. Ale tím, že ten krok udělala, tím, že odjela, tím, že z toho vystoupila, tak vlastně dala šanci těm nebesům, aby začaly pracovat v její prospěch. Protože ona konec konců v tom neměla špatný záměr, měla tam čistý záměr, ale bylo tam obrovské úsilí, které vkládala do řešení té situace. Já tady neříkám každému, odejďte na dovolenou, když na ní nemáte. Jde o tu podstatu té věci. My můžeme ten ústup stranou udělat jiným způsobem. Tak, žiješ v míru se sebou i se světem? Na to se ptá Akáš jako první. To je podstatná věc. Pokud žijeme v míru se sebou i se světem, nemusí tam být bojování. Na druhou stranu, z vlastní zkušenosti vím, jak těžké toto je aplikovat do praxe. Konec konců jsem ten, kdo tvořil ty karty, takže skutečně jsem tohleto prožíval dost usilovně. A přesto si nemyslím, že bych to tak úplně dokázal. Ve všech těch věcech, o které mi jde. Takže nemám žádný nárok na vás, že byste to měli dokázat vy. A dobré je někdy ty informace prostě jenom přijmout, jenom akceptovat. Jo, bylo by to potřeba. A jako další tady máme informaci, tvůj život potřebuje více sebezpytování.
No, mohli bychom to navázat na tu další část. Podívej se zpět a sepiš všechno, s čím jsi se vypořádal. Ale mně teď ta informace chodí jako oddělená. To sebezpytování by mělo být v duchu té upřímnosti k sobě samému. Tak kde ve své situaci tlačím na pilu? Kde prosazuji svoje zájmy na úkor druhých? Co vám tam chodí? Může vám tam přijít vlastní myšlenka? Co člověk, to originál. A ještě v tom sebezpytování cítím, že nejde o to udělat to jednou. Že to je nějaká životní fáze. Kdy si uvědomuji, jak ty věci mám, nepřikrašluji, pojmenovávám, což snižuje moji důležitost a moji velikost. Mluvíme tady o egu. A tím, že snižuji tu svoji důležitost a velikost, stavím se do stejné roviny k ostatním. Nepovyšuji se nad nimi tím, že mám nějaké smělé plány. Když potřebuji jejich podporu. Ku příkladu. Já v té kartě, když je to jako chyták, cítím ještě jako kalkul s podporou druhých lidí. Je to přece jejich povinnost mi pomoct. Jak by mi nemohli pomoct, když mám čistý záměr? Proto pro radost zkusit jinou cestu. Takže na chvíli pustit celý ten svůj plán, no a potom rozvíjet tu novou cestu. Minimálně energeticky, minimálně na úrovni zhmotňování přání. Že tomu dám ten čas, tu důležitost. Jo, tak jsem si myslel, že budu pracovat jako výborný barista, no a nakonec pojedu šurovat na nějakou zaoceánskou loď. A je to pravda. Radžení byl už moc vážný. Radžníš toho už zase moc ví. Takže, Akáš, jiná cesta pro radost. A to je základ. Já se ještě tady na tu kartičku naladím, jestli mi něco přijde. No, nevím, jak vy se díváte na Akáše. Je to přece jenom zachycená jeho energie. Já ji teď vnímám jako takovou planetu, ale spíš jako nějakou, ne planetu, jako nějakou hvězdokupu nebo nějakou energii, a skrz kterou prochází naše cesta. A my se můžeme děsit, že jde právě tudy. Můžeme mít dojem, falešný dojem, že letíme proti nějaké planetě, která, do které narazíme, ale vlastně to je nějaká mlhovina, kterou v pohodě proletneme. A my máme obrovský strach, že do té planety narazíme, ale je to jenom zdání, je to jenom klam. A toto představuje vlastně tu jinou cestu. Máme pocit, že nás to zničí. Že nás to skrouhne. No a pak najednou zjistíme, je, jsem na druhé straně. Tak já jsem tamhle pracoval 3 měsíce a nemusel jsem, nechtěl jsem, a najednou už to je za mnou. A jsem v klidu, protože mám nějaký korunky a můžu se teď věnovat dál tomu, co mě baví. Takže pro radost zkusit jinou cestu nemusí být nutně svazující. To je poselství Akáše. Takže neoddělujte se od hojnosti tím, že byste vylučovali i jiné cesty a že byste chtěli jenom to konkrétní, co jste si vysnili. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.